další témata, která nás čekají. Protože teď půjdeme k další technologii. Technologii, která zajistí to, že budete tam, kde fyzicky být v tu chvíli nemůžete. K technologii, která zajistí, že budete ovládat to, co v tu chvíli fyzicky ovládat nemůžete. Technologii, která vám pomůže využívat to, co v tu chvíli fyzicky nebudete moct. Jak konkrétně? Díky inteligentní kompenzační pomůcce. A pokud budete mít s ní nějaký problém, tak vám pomůže člověk, který sám používá, tak dobře ví, jak poradit. Dámy a pánové, společnost Benetronic a Petr Uliční a Jiří Jambor. Vítejte, dobrý den. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Vy jste nachystali na dnešní konferenci, 19. roční konference INSPO, úplnou novinku. Je to tak? Je to prosím tak. Dobrý den všem. Krásné INSPO přeji. Pojďte nás rovnou vzít k té novince, prosím. Co máte připraveného? Půjdeme rovnou k novince, anebo k ní přejdeme postupně? Pojďme prosím. Klidně postupně. Trochu nás napínejte. Ono je, o co stát a je na co se těšit. Je toho tady na INSPO, je toho tady v chodbách vidět hrozně moc, takže věřím, že se vám i ta naše novinka, stejně jako ty ostatní, budou líbit i tak dnešní den. My děkujeme vlastně organizátorům, jmenovitě panu Vintrovi, za to, že se můžeme účastnit této vlastně mezinárodně uznávané konference, o které je slyšet už za hranicemi a nejen už léta. Takže my děkujeme za to, že tady můžeme být. Jmenuji se Petr Uliční, jsem ze společnosti Benetronic, ale já vám musím v krátkosti říct, jak to zhruba začalo. Můžu si prosím vzít nějaký mikrofon? Není problém. Děkuji moc. Takže začalo to doma v kuchyni. Je to 10 roků zpátky, kdy začaly ty věci být profesionální, ale daleko dříve, někdy před maturitou jsem pomohl jednomu kamarádovi, který opravdu nemohl v tu chvíli se pohybovat, jednoduše rozsvítit, zhasnout světlo. To je všechno. Vůbec jsem tehdy netušil, že dnes tady budeme stát a budeme se bavit o takovýchto profesionálních věcech, ať už které vidíte u nás, nebo které vidíte na chodbách u našich partnerů, kamarádů, přátel, firem a podobně. Cesta pokračovala dále. Já jsem potom studoval obor robotiky, zajímal mě předmět biorobotika, maminka pracuje v charitě, takže člověk měl blízko nejen k té technice, ale taky k tomu člověku, k tomu požadavku. Zúčastnil jsem se například s inteligentníma kompenzačníma pomůckama, které jsem vyvíjel postupem času nejrůznějších zajímavých pobytů i akcí. Jeden z nich bych řekl, že je například pobyt v Bostonském inovačním centru, kde jsem potkal spoustu zajímavých lidí a kde jsem viděl i ten pohled americký na to, jak se přistupuje k těm inovacím, jak se přistupuje vůbec k novinkám v té, řekněme, v té zdravotnické oblasti. Zmínil bych ještě třeba, že jsem vyhrál Startup Harvest, inovační soutěž, ale pojďme už dál ke klientům. Dnes je to společnost Benetronic, jsme vlastně na trhu, 10 let jsme výrobci a vývojáři inteligentních kompenzačních pomůcek, které se dokáží přizpůsobit člověku. Jaké pomůcky jsem tedy vůbec na světlo světa dostal a které využívají naši klienti, které jsem tady mimochodem řadu z nich viděl, takže je moc zdravím. Inteligentní pomůcky, Mouth Intelligent, zajímavý přístroj, který dovoluje multiovládání, to znamená, můžete si v rámci jedné krabičky říct, jestli chcete ovládat hlasem, dotykem, pohybem, rty, jazykem nebo jinými způsoby, třeba kombinacemi těchto způsobů. A můžete tím ovládat, a to už jsme prezentovali v roce 2014 tady na INSPO, dnes se tomu říká chytrá domácnost. Ale tehdy se vlastně tomu takto trendově neříkalo, ale už v té době jsme tady toto měli. Vy můžete těmato různýma způsobama ovládat počítač, televizi, mobilní telefon, můžete s tím ovládat tablet, rádio, vrata od garáže, hračky, zkrátka běžné zařízení běžné domácí potřeby. Dnes samozřejmě máme například diktovačku, přepis slova do počítače, ale přicházíme teď právě s těma novinkama a to je Benetronic Brain a chytrá asistence. Co to je? My se snažíme už dnes. Dnes už je jasné, že lidé ovládají zařízení mnoha způsoby. Hlasem, ústní tyčinkou například, ústní myš, očima a podobně. To už je dnes naprosto jasné, ale je třeba se teď postarat o to, o tu individualitu člověka, posunout moderní asistenci, péči dopředu, pomoci i maminkám, které se o lidi starají, protože o své syny, o své rodinné příslušníky je třeba pomoci pečovatelům a zdravotnickým pracovníkům. My se snažíme dnes už posunout tu péči i tu asistenci dopředu.
to jsem vlastně řekl, to je ta linie, která nás dělí mezi tím, co jsme vlastně, co je dnes možné a o co se dnes snažíme. Tedy my opravdu se snažíme o to, aby ty pomůcky se přizpůsobily člověku. To je ta základní schopnost. My se snažíme o to, aby se pomůcky přizpůsobily sociálnímu prostředí. Protože my víme, že se děje situace, kdy například paní s roztroušenou sklerózou je ve zdravotnickém zařízení umístěna s lidmi, kteří mají Alzheimera. Jsou to naprosto dvě neslučitelné záležitosti, protože ta paní, která má roztroušenou sklerózu, která má zkrátka jiné možnosti než člověk s tím Alzheimerem, je samozřejmě určitým mechanismem toho zdravotnického a pečovatelského zařízení omezena a ty naše pomůcky se snaží překročit ty bariéry i v těch zdravotnických pečovatelských zařízeních. I když jsou samozřejmě skvělé a děkujeme Pánu Bohu za to, že žijeme v České republice, že tady máme prostor pro to, aby jsme vyvíjeli krásné věci, aby jsme měli tu potřebnou péči a podobně. Ale my se snažíme to posunout ještě o další kroky dál. Chytrá asistence, co to je? My jsme totiž zjistili, že samozřejmě maminky nemají čas na to, aby si četly návody. Maminky, babičky, taťkové, dědečkové, zdravotničtí pracovníci, pečovatelé nemají čas na to, aby pomůcku instalovali a tak dále. Ať už se jedná o jakoukoliv pomůcku. My jsme přišli prostě s konceptem, který se nazývá chytrá asistence. A představte si, že my máme třeba 10 přístrojů v 10 různých pokojích. Jeden přístroj v každém pokoji může být nastavený různým způsobem pro danou diagnózu, pro dané pohybové možnosti člověka. A to tak, že sestřička přijde, řekne například, člověk chce v jednom pokoji ovládat zařízení pouze jazykem. A sestřička chce, aby tím jazykem byla ovládaná televize, tak ji zkrátka jenom vyfotí. A ta zdravotnická pomůcka, kompenzační pomůcka, kterou má člověk u sebe, se nastaví pro ovládání televize. Sestřička přejde do druhého pokoje, řekne jí klient, chci toto zařízení ovládat hlasem, nebo chci se hlasem dozvonit do sesterny. Sestřička vyfotí zvonek, vyfotí ústa člověka a ta pomůcka se nastaví pro ovládání ústy tak, aby zvonila do sesterny. To je chytrá asistence, to je podpora péče, naše snaha pomoci maminkám, babičkám, taťkům, dědečkům, zdravotnickému personálu a pečovatelům. To je ta chytrá asistence, jedna z novinek. Má plnit, vrátit člověku větší samostatnost, nezávislost a zkrátka posunout tu asistenci dopředu. My tady máme, já se dívám, že tady máme spuštěnou prezentaci, spustíme ji zde. Tak, dostaneme se k videu. Tak, chtěl bych vám ukázat, vedle těch chytrých asistencí a podobně, máme zde například novinku. Je to počítač, je to zrovna teďka ergonomická ústní myš, která se nám aktuálně nespustila. Nicméně, když dáme počítači šanci, stejně jako mnoho klientů dalo i nám šanci, než jsme vystavili pomůcky, tak nám třeba ukáže, co potřebujeme. Pokud ne, půjdeme dál, protože tak to v životě prostě chodí, je třeba jít dál. Tak, já doufám, že se rozjede například tady tento film, Chytrá asistence. Dobře, nevadí, zůstává nám slovo. Zůstaneme u slova. V tom případě jsou zde naši klienti. Naší snahou tedy už není jenom to, aby člověk ovládal zařízení určitým způsobem, aby ho ovládal třeba ústy, aby ho ovládal tím dechem, jazykem. To už, jak jsem říkal, je všechno samozřejmost. My se snažíme, aby člověk měl možnost, pokud si tak přeje, aby měl možnost se vrátit zpátky do práce. My se snažíme o to, aby člověk měl možnost se vrátit ke studiu nebo začít studovat. A přesně takové případy máme. Zde vidíte například klienta, který v rámci rekonvalescence potřeboval pomůcku k tomu, aby se přizpůsobila tomu průběhu rekonvalescence. A to je jedna z těch vlastností, o kterých jsem hovořil. Je to schopnost přizpůsobit se člověku. Je tady pan Viktor, který je ze Slovenska, opravdu člověk s pohybovým omezením, jeho slova jeho sestry vidíte v televizi nebo na monitoru. Je tady pan David, který zařízení využívá kolem 6 let a píše, že je vlastně stejně rychlý jako s
jako s jinými zařízeními, které má v ruce. Vidíte, že tady je Vašek vlastně mediální případ, který mediálně známý případ, který hovoří o tom, že dokáže pracovat s pomůckami. Pan Stanislav bydlí v pečovatelském domě, vlastně odkázaný na mechanismus péče toho pečovatelského domu a pomocí zařízení studuje školu, studuje angličtinu, dovolá se do kantýny pro pivečko a to jsou přesně přece ty věci, které ten člověk si potřebuje zajistit v případě, že třeba není odkázán nebo nemůže být odkázán na rodinu. Já bych se jinak v tuhle chvíli pustil další video, ale myslím si, že přejdeme pro jistotu k Skypeu a spojíme se s kolegou, klientem a dnes kolegou, panem Jiřím Jamborem, který byl dříve naším klientem, ale prostřednictvím našich pomůcek. Můžu se zeptat, prosím, kde bychom tady mohli najít Skype? Prostřednictvím našich pomůcek, tady. Výborné, děkuji. Píše, pojďme na to, tak na to půjdeme. Tak. Přihlášení blokováno. Takže jde vidět, že dneska vás tímto všechny pozvu k našemu prezentačnímu stolku, kde uvidíte úplně komplet všechno. Každopádně přistoupíme v tuto chvíli k té nejnovější, nebo k té třešničce na dortu k dnešnímu dni s panem Jirkou Jamborem. My se spojíme prostřednictvím Eiffela, asistenčního robota, který slouží k tomu. Pan Jirka Jambor se s klientem. Představte si, pan Jirka Jambor byl napřed klient. Má obrovský potenciál lidský a my jsme ho v něm viděli. Řekli jsme si, pojďme, budeme spolu komunikovat, pracovat dál a v dnešní době je Jirka kolegou, který dělá vzdálenou zprávu pro naše klienty po prodejní vlastně technický vzdálený support pro počítače, telefony, tablety a pan Jirka v tuhle chvíli je dokonce, i když je fyzicky v Hustopečích nad Debečovou, tak je přítomen zde s námi a bude s námi. Bude jezdit mezi vámi, ať už tady v sále nebo na chodbách. Můžete si s ním povykládat, s Jirkou, můžete si vzít jeho vizitku v případě, že třeba ve zdravotnických zařízeních někteří lidé budou chtít péči, technickou nadálku, vzdálenou technickou podporu, vezměte si vizitku. A v tuhle chvíli bych uvítal kolegu Jiřího Jambora v rámci asistenčního robota Eiffel. Jirko, pojď prosím mezi nás. Eiffel, Jirka Jambor, prosím, jestli můžete potleskem přivítejte Jirku. Pojď Jirko mezi nás. Jirka je vzdálen 300 kilometrů odtud a přece jenom bude realizovat své pracovní činnosti. To znamená, bude s vámi hovořit obrazem, zvukem, můžete si vzít jeho vizitku. Jirka ovládá tady tohoto robota prostřednictvím úst hlasových příkazů právě z Hustopečí nad Bečvou, 300 kilometrů. Je to ukázka režimu IoT. Jirko, pojď mezi nás, myslím mezi mě a paní. Jirka ovládá tady tohoto robota ústy. Vidíte Jirku na displeji. Můžete se s ním teda pobavit z očí do očí. Představme se, to je Jiří Jambor na dálku skrze asistenčního robota. Děkujeme. Tak, Jirko, prosím tě, nám se nějaká žaba na pramení říká, že bude na Skypeu mezi Prahou a Hustopečema. Nám to ale nevadí. Já si myslím, že budeme moct ten zvuk přenést i takto, i když v tuhle chvíli je to tak, jak to je. Jirko, slyšíme se? Ano, dobrý den. Dobrý den. Jirko, prosím tě, já jsem se chtěl zeptat, mohl bys si o sobě něco říct, představit se, já to zkusím dát co nejblíže k mikrofonu.
Jirku, slyšíme se, můžeš prosím něco říct o sobě, pár slov? Jiří Jambor, jsem stoupeč na Bečvou, mám onemocnění, které se nazývá spinální svalová atrofie, díky čemuž jsem téměř úplně nehybný. Kromě toho, že jsem nehybný, jsem odkázaný i na plicní ventilátor, který za mě plně dýchá. Moje zájmy jsou IT technologie, technologie celkově a zajímavé zdravotnictví. Rád vyrazím na nějaký výlet v rámci možností, rád se setkávám s novými lidmi, poznávám nové lidi a rád navštěvuji rodinu a přátelé. Děkujeme za slova, to bylo představení pana Jirky Jambora. Já bych chtěl říct jen pár finálních slov, které jsou to, že se snažíme ke všemu podporovat samozřejmě zaměstnanost handicapovaných lidí. Jirka může být tady skrze tohoto robota přítomen v jakémkoliv obchodním zařízení, může prezentovat, ať už třeba značky, které vidíte, nebo značky a významné firmy, které vidíte zde, tady mezi námi, může prezentovat různé výrobky v obchodech, může prezentovat velmi zajímavým způsobem právě třeba jako nás, nebo jako teď sebe, jakoukoliv obchodní značku z domu, z Hustopečí nad Bečvou, svými ústy. Já věřím, že i to posune tu moderní asistenci, péči, možnosti člověka kupředu. O to se snažíme, snažíme se o samostatnost, nezávislost člověka. Já vám hrozně moc poděkuju za pozornost. Petr Uličný, Benetronic, užijte si krásný den. A Jirka Jambor. Pane Uliční, mnohokrát děkuji. Mohu slíbit, že se u stánku kdokoliv, kdo se u vás zastaví, může probrat do detailu tuhle technologii? 100%. Tak 100%, jak funguje tento robot. Včera technologie fungovala na 110%, dnes nám ta žába na pramen skutečně skočila. Věřím, že to proberete u stánku tak, abyste se dozvěděli a sami si to i vyzkoušeli a právě se i s Jirkou Jamborem mohli alespoň na chviličku na dálku pobavit. Mockrát vám děkuji, přeji všechno dobré. Děkujeme. A v případě, že se vám služby Jirky Jambora budou líbit, když zde dáte like, kliknete na tady toto tlačítko, věnujete jednu minutu tímto kliknutím vzdáleného supportu navíc, kterým Jirka pomůže pomocí vzdáleného připojení našim klientům nebo komukoli, kdo se k nám připojí. Takže když tam bude 100 lajků, 100 minut darujeme zdarma. Benetronic, Petr Uličný a děkuju všem ještě jednou. Díky vám moc. Děkuji.